Dobrý den, opět vás tady vítám. Jedna věc je vyrobit epoxidový stůl nebo epoxidový stoly, natočit video, dát to na Instagram, na Facebook a všude se tváří, tak je všechno super a zalitý sluncem. Ale jak vůbec takový stůl vypadá po čase užívání, jak se chová epoxid, jestli nežloutne, nepraská, jestli nedělá nějakou neplechu a jestli vůbec celý samotný stoly držej. Tak na to se dneska podíváme, jdeme na to. Koukáme se na můj první stůl, který jsem s epoxidem vyrobil. Slouží v jedním provozně na výstavku letáku a dalších drobností. Z reálného provozu nic nepopraskalo, všechno drží, nekroutí se. V daný provozovně se střídají velké teploty, stůl je za výlohou, takže na něj svítí sluníčko. Léto, zima, bez problémů všechno funguje, dřevo nepopraskalo, epoxid taky ne, takže jdeme dál. Přecházíme k jídelnímu stolu, kde epoxid sloužil jako oprava popraskaných částí a vylivání suků. Povrchová úprava Odis Oil. Mimo prvního stolu, který byl před chvilkou, zbylý stoly slouží běžně v normálním provozu. Nejsou tu žádný v uvozovkách designové doplňky, prostě se užívají. Neřeším, jakým způsobem se užívají, jestli na tom děti použijí věci, které by neměly, jestli se na stole louskají ořechy, používají fixy, tempery, vodovky, jestli se náhodou dcera zase neužívá svýho uměleckého počinu a neskouší filmový maskerství. Takže stůl prostě žije a roste s rodinou a s dětma. Dáme poslední záběr a pohled na povrch, jak vypadá po čase užívání a půjdeme dál. Jak vidíte sami, takový hedvábnej mat, bych řekl, prostě super. Teď se podíváme na stolek, který je taky hodně užívaný. Byl to kuchyňský stolek, kde se vlastně celá deska předala epoxidovou pryskyřicí, vyspravily se suky, povrchová úprava Osmo Top olej. Tady bude trošku vidět v té části, jak je ta pravá část matná, ta levá je lesklá. Je to z důvodu, že na té levé části je položený velký kuchyňský prkínko a ta pravá část, jak se užívá a otírá, tak prostě zmatněla. Samozřejmě to nedělá dobře ani vahorká pánvička, to se taky nepovedlo. Takže když pomineme zářez s pánvičkou, lehkou patinu, opět všechno v pohodě a půjdeme dál. Další stůl je konferenční stolek s epoxidovou pryskyřicí G500, Epox G500, povrchová úprava Osmo Top olej. Stůl slouží v obýváku jako stůl u televize, takže stále v provozu. Celkově k samotným stolům, který vidíte ve videu, používám Epox G500, Epox G1000 nebo jejich nižší řady v případě zalivání suků. Pokud se bude bavit o jiných epoxidech, bohužel nemůžu zaručit, že ty epoxidy budou fungovat. Mám odzkoušený jen tohle výrobce, takže v případě jakýchkoliv dotazů rád poradím, ale mám odzkoušeno, jak už jsem říkal. Ještě pár posledních pohledů na samotný stůl. Opět proběhne výstupní kontrola. Pumínko se teďka cpeka může na každý video a půjdeme dál. Máme tu opět konferenční stůl, jediný, který má lesklý povrch. Teďka sami uvidíte, zase stůl u televize. Samozřejmě opět drobný zářezy tam jsou. Jak už jsem říkal, neřeším, jak se stůl užívá, jestli se tam šoupne hrnek s kávou nebo s čajem, jestli na to položí talíř. Prostě stůl musí žít, tak jako chci žít já v domácnosti. Takže povrch drží, ale občas ta oděrka se na tom stole najde. Na stůl byl použitý epoxid G1000, finální povrchová úprava Osmo Top olej. Drobně se ještě zadíváme do těch lesklých částí, ať můžete posoudit sami, jak stůl vypadá po čase užívání. Žádná hruza, prostě běžný provoz. Takže můžeme dál. Máme tady další jídelní stůl. Takový barevný, trošku kýč, jak už jsem říkal, když jsem video točil ohledně toho stolu. Použitý dřevo na stůl byl jasan. Ve všech předchozích případech se jednalo o dub, to je jenom ještě pro doplnění informací. Střed stolu je vylitý epoxem G1000 a povrchová úprava opět Osmo Top olej. Tady ten stůl si užívá celkem rozdílných teplot, protože v té zadní části
je radiátor, který v zimě, jak vidíte, prostě neustále hřeje. Na to se za chvilku podíváme přes termokameru, opět výstupní kontrola. Samozřejmě Pumínka ví, že nesmí na stůl, takže se radši bude nahřívat packy na radiátoru. K samotnému stolu trošičku vyšeptává povrch, co se týče finální úpravy, ale není to problém až tak topolej, je to problém v tom, že topolej se má používat do finální úpravy hrubosti brusního papíru 220 až 240 a já mám stůl přebroušený mnohem víc. Pohled na stůl, když není podsvícený, zase užívá se, talíře, teplý, studený, šoupou se přes ten povrch. Povrch má tendenci, když se trošku poškrábe, tak se nechci říct jakoby vždycky přeleští, ale zase tím provozem se vyčistí. Záběr termokamery, jak jsem slíbil, abyste viděli, jak rozdílné teploty jsou a že epoxid na tom, nebo v té koneční části, kde je radiátor, taky nežloutne, ani se to opět nekroutí. Spíš jenom pro ukázku, jak stůl funguje a co musí v uvozovkách vytrpět. Tak doufám, že pro některý z vás aspoň trošku video zase měl smysl. Dejte třeba zpětnou reakci, jestli vás ještě něco v rámci toho epoxidu zajímalo a vůbec v rámci celých stolů. Samozřejmě, jak vidíte, pracuji pro vás dál. Technologie a samotné výrobky, co se epoxidu týče, pořád běží kupředu. Vyrábí se nový materiály, takže pro vás i nový materiály zkouším pro vás ještě jiné věci, co se odlivání týká, takže 100% se máte na co těšit. Jak už jsem říkal, kdyby cokoliv, dejte vědět a opět u dalšího videa se budu těšit na shledanou. Mějte se hezky.